Ahoj děti, dnes se v Matýskově matematice podíváme na stránku nadepsanou 9 prázdná hvězdička, začneme prvním cvičením. Prohlížím si tohle cvičení, já si myslím, že víte, co máte dělat a když ne, víte, co si máte přečíst. Takže prosím, přerušte video, vypracujte cvičení a za chvíli se sejdeme k porovnání řešení. Skvělé, všechno hotovo. Kdo náhodou nevěděl, podíval se na zadání, kde je napsáno, napiš a počítej, takže budete opisovat, nebo jste opisovali tyhle příklady a počítali. Kdo si nevěděl rady, mohl si pomoci. Kolečky, dvě prázdná kolečka plus šest, čili přidáme šest plných koleček, No, tak to máme 4, 5, 6, takže 2 plus 6 rovná se 8. No, a pokud někdo si tady nechtěl tam kreslit a měl po ruce dopočítadlo, tak to mohl udělat na dopočítadle 2, 6 a Matýsek nám ukáže tady prstíčkem na osmičku. Tak, takhle jste mohli si pomáhat, ale vy jste to určitě zvládli všechny příklady v hlavě, a takhle to mohlo vypadat a dopadnout. Takže já přečtu všechny příklady a vy si prosím kontrolujte. Takže ještě jednou první příklad v prvním sloupečku. 2 plus 6 rovná se 8. 1 plus 8 rovná se 9, 4 plus 3 rovná se 7, 5 plus 4 rovná se 9, druhý sloupeček, 7 plus 2 rovná se 9, 6 plus 2 rovná se 8, 6 plus 3 rovná se 9, 2 plus 5 rovná se 7, tak jak jste dopadli. Můžete se ohodnotit. Kdo tam nemá vůbec žádnou chybu? Usměvavý smajlík tam patří. Pokud se tam chybka objevila, no, tak trošku rovnější pusa. No a kdyby tam bylo náhodou víc chyb, nebojte se na sebe zamračit. Vy se příště budete určitě snažit ještě víc. Takže děkuji za zodpovědnou práci.